sem jedeš? Když jedno směr se. Když vemu priority na letošní rok, krom samozřejmě stabilizace Je na ní zana. A tyž to je hezké. Se to zdolí. Jaj, koně. Ve Zlíně, v Vsetíně nebo v Prostějově naměříme 10 stupňů. Je tu sobotní pravé poledne, posloucháte Radio Kiss, s vámi je Martin Novorka a taky to nejlepší od 90. let, tady jsou Captain Hollywood Project. To nejlepší od 90. let. Když jsme byli, jak on to stančil v trankách, jako to... No. Už po něm vyjeli. Budou zpívat, no. Jste na serem. No. Dobrý. Na to druhé parkoviště se nedá dostat? Ne, nahoru se nedostanete, jedině tady autobusovou dopravou nahoru. Jako je tam plno, jo? No a navrch to nemusí jít, ne, vůbec. A mám řetězy, ani s řetězama. Dobře.